Vítám vás ve světě tanků. Dneska se podíváme na test server. Dneska rozeběhli testovací server patche 9.9 a hlavní novinky jsou tu nějaká vylepšená grafika, ale máme tu náhradu za těžký tank německý na 9. týru VKčko 4205B, myslím se to jmenovalo. Byla to taková obrněná bestie, vlastně E75 z věží vzadu, taková podobný tvar a věž posunutá dozadu, ale oproti E75 měla 120 mm nebo možná ještě víc i na spodním plátu a zepředu byla těžko prostřelitelná, jenom tady měla dva takový weak spoty. A tak náhrada byla, jak jsme se tady podívali, prototyp Mause, je to myška Moisken. A tak se na ní podíváme. Druhá změna byla, to je takový ten lehký tank na podvozku Pantera, co tam byl nechválně známý. Takový hezký vzhled měl. Ten velký panterovský podvozek, na tom taková malinkatá ta věž, první, ta druhá už byla poměrně normální a ta balá byla hezká. A tak ho nahradili něčím asi reálnějším, nějaký špech pancer, vlastně nějaký opravdový průzkumník, česky asi líp pomenovaný jako špic. A vypadá zajímavě. Je takovej zvláštní a když se podíváme, co má, tak má poměrně zajímavý autoloader, to ještě ve hře není. Nebo aspoň ne v těch lehkých tancích na 7. týru. Máme tam americkou T-71 a toho Bulldoga a to jsou ta T-71, to je taková obdoba toho francouzského Amstka na 7. týru, akorát ve všech ohledech jenom lepší. A Bulldog je zase takový masivnější a má autoloader na 10 ran. Tady máme zase něco jiného, máme 90 na 7. týru, ale v zásobníku jenom 3 rány a nabíjíme 20 sekund, což je docela dost. Ale máme penetraci 180 a to myslím, že je ze těch lehkých tanků úplně nejlepší. A řekl bych, že to nebude špatný, pokud to nenerfnou nějak. A nebo jestli to nebude mít nějaký jiný parametry, který to budou degradovat. Armor s tím tady počítat nemůžeme, to je jasný. Ale zajímavost je, že to má autoloader a v nabídce vybavení máme nabiják. To znamená 10% zrychlení nabíjení. To se asi vyplatí, protože přece jenom kolik jsme říkali. 20 sekund, no tak jako jo, to může být otázka života a smrti. V tom zásobníku máme 3x240, což je docela hezká porce, ale Bulldog nás samozřejmě ustřílí. My Bulldoga nedáme na jeden zásobník, ale Bulldog nás jo. Nejdřív si dáme, ale na to jsem nejvíc zvědavý, ještě jsem to nehrál, tu myšku. To bude hezký kousek. Podívejte, armor bude pravděpodobně opravdu dobrý. Když se podíváte na ty sváry tady, takže ten spodní plát, to nebude nic slabýho. To je stejný jako ten horní plát, to bude hezká tloušťka. Věž, to je taky pořádný kus. Ale očividně se tady nebude střílet jinam než sem. Jestli tam bude velitel, tak s tím se můžeme rovnou rozloučit. A jestli tohle bude výspot, to vám ještě neřeknu. Může být, nemusí. Nepamatuju si, viděl jsem někde tu mapu, tu armoru, ale nepamatuju si. Asi to nebude nic tak strašného. Oproti tady tomu, tady ty buchtě, to je strašný. Vyzkoušíme o bitvě, jestli to půjde. Tak, už bychom tam mohli naskočit. Kolik máme vůbec hráčů na tom test serveru? Píšou to tu někde? Moc ne. Tak uvidíme, jestli se tam dostaneme. Už jsme v bitvě. No, máme proti sobě další 3. A na naší straně taky další 3. Tak a na naší straně máme Bulldoga a proti nám je Špic, tak to jsem zvědavý, který z nich vyhraje. Výborně. Erlenberg a standardní bitva. No, to je otázka, kam s ním vyrazit. Já nevím, jak ještě bude rychlej.
Jestli jsem schopný dojet na tu levou stranu někam na rozumný místo, nebo to ani nemám zkoušet. Je jenom jedna artilérie. Asi to zkusím. Nech je to jedno. Co se hejbe, není to taková tragédie. Mám tam teda slušnou posádku, jsem tam dal moji posádku z E75 a když už tady máme těch 200 tisíc goldů, tak jsem ji přesvědčil na 100%, no, aby jsme si to ověřili tak, jak to bude v reálu. Ještě jsem nemluvil o dělech, na ty se podíváme tam ještě v garáži. Já jsem tam nasadil to nejostřejší, no, nebo nejostřejší. Je to ta 15 cm roura. Vlastně taková, jako je na E100, nebo spíš Rheinmetall Borsig má obdobu takovouhle. Prostě penetrace asi 220. A škoda, škoda. Penetrace 220 asi a damage samozřejmě těch 750. Zajímavý je, že ten mouse potom tuhle tu možnost nemá. Ten má jenom tu 128, nebo co to je za kalibr, a takže těch 490 damage, ale zase to dělo má lepší penetraci a tak uvidíme. Má houfničku, no, míříme dlouho, míříme. Ještě jsem neřekl, jo, už nás nasvítili, to je dobře. Aspoň se koukneme, jestli jsme schopni něco odrazit. Z boku asi ne. Tak pojď. Ne, nekouk. No je tam někde schovaný hajzlík. No jo, no tak. Ještě tam dát nějakýho našeho. No, ne, to šlo do země. Kam se to zarilo? No to snad ne. Teď budeme zase půl hodiny nabíjet, ale nevadí. Ať si to na nás zkoušej, myslím, že nás nemá šanci za jistý dálky vůbec prostřelit, ten už se pakuje. Jo, a teď nás někdo poslal héčko. Já bych na nás taky poslal héčko. To je to uhlu, to je jasný, ani ten spodní plát jsme nedali, to byl nesmysl. To byla asi artilerie, bych řekl, to co po nás střelilo, to tím héčkem. Možná bychom se měli trošku posunout teda. Posunujeme se pomalu, ale cítím se v tom tanku poměrně bezpečně. Hejbe se to hezky. Já do něj půjdu. Já do něj půjdu, sice jsem tady v té linii jenom na šestce. Čeká mě ještě Tiger od Porscheho. A to VKčko první. No, pojď, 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 pojď. No to je nesmysl, měl jsem nabíjet Hčko, tyjo, tohle ne. Příště nabiju Hčko a vyzkouším, jak to funguje s ním. A tam máme kolegu. S tím se přestřelovat nebudeme, protože to by bylo asi marné. Jo, teď mě, jo, tak Arty na mě propálila za tisícovku, paráda. No tak kam mám já trefit, co to je za blbost. No teď co si mám opravit, no. No tak to ne. Tak to ne, bez motoru se nám to nehejbe. Bez motoru nic. Myslím, že se brzo podíváme na špice. Teď se tady vystavím bokem tomu kolegovi. Ale no tak. No tak to jo teda. Tak jo, tak to se nám povedlo, takže máme 2000 hit points, těžký tank 9. týru a damage jsme dali asi tak 90. No dobrý. Tak, myslím, že si zkusíme ještě jednu bitvu potom. A asi nebudeme testovat armor, ale zkusíme to pořádně. Tady bude asi matchmaker mít větší problémy. Uvidíme, koho nám najde do týmu, no. Asi to budou devítky, to je jasný. Všichni budou zkoušet Moiskena a no. O hele, to nebylo špatný.
Máme proti sobě nejlepší matchmaking, jaký můžeme dostat. Tak se podíváme, jestli jsme schopni udělit nějakou damage teda. Kam pak tady pojedeme? Proti nám je samozřejmě spousta lehkých tanků, takže... A ty osmičky, co proti nám jsou, jsou všichni takový poměrně prostřelitelný. Já bych se toho možná nebál. A jel tam doleva. Do toho údolička, kde se přestřelují ty těžký tanky, aby jsme zkusili... Co to je? Tak jeď. No, grafiku teda předělali, ty pásy, ty stopy po pásech jsou nějak víc vidět. Práva vypadá jinak. Všiml jsem si, že buď to osvětlením v garáži to je, nebo nevím, ale kamufláže na amerických tancích jsou takový jako zřetelnější a barevnější. Jo, tady má cenu otálet, jedeme se tam podívat, o nic nejde. Naše kredity to nejsou. Docela slušná deprese dělá. Vypadá to, že to bude fungovat. Kritika do pásu, to chce Eli. Ale jo, má jí. Ne, tak třetí samozřejmě ne, toto byla spíš takový pokus, chabej. No tak těch 20 sekund, ku koncu to nabíjí se ty tři rány, to se dá počkat. Ale chce to opravdu spíš být pečlivější, no. No, další, co měl takový blbej nápad, jezdit sem, no. Ten si na mě počká, to je jasný. Těch je teda. Škoda. A já si to radši reloadnu hezky. Mezi tím je v obědu. Jo, ne v obědu. Uviděj mě, hajzlové. Musím to přejet, vpadnout jim dozad a ty tři rány, které doufám nabiju, stihnu vystřílet, ale za stolik života nemáme. Jo, tak to jsem sice vystřelil, ale neprostřelil. Jo, tak to už asi si nezahrajem moc. No tak. Myslím, že pana střílel další špic. Ne. Tak, jak Panther. No ale dobrý. Ale já myslím, že... Jako rychlá ukázka to stačilo. Ještě se kouknu, to jsem si teďkon neuvědomil. A to tady neuvidíme. Ale uvidíme. Jo, 3 sekundy mezi výstřelama, takže, no, tak to je možná trošku horší hodnota, no, zkusíme ještě jednou tu myšku a... No, pro tentokrát žádný blbosti, zkusíme se nezastavovat a, no, tak tady uvidíme teda. Pojedu asi tamhle na F8. No i když bych měl ten armor víc používat asi tady v tu chvíli. Pojedu víc takhle na střed tam. Mezi tyhle ty baráky. Tímhle směrem. Kolega pojede na pole testovat armor, jako jsme mi testovali minule. Tak
koukneme, kam nás budou střílet a jestli nás budou prostřelovat v tom městě. Oni i ty boky vypadají taky dost pevně a ty větší, no když tady vzadu už je ten plech takový tenčí. No, uvidíme, jestli budou trefovat tu kopuli. Je dost velká, no, my jsme ji sice netrefili, ale tady s tím laufem to není žádný snadný prav. Tady máme modrýho, tak už je zabanovaný, už se nehejbe, tak si dlouho nevydrží. VZ-ko, tak má taková jednohubka, no dvouhubka, no. Tak pojeď. No pojeď. Neboj se ničeho, to bude bezbolestná. 828. Další modré, to jsou tady šikulové, ale... Jo. Špic. Jo. A ta 700, teda těch 750 damage, to je docela příjemný. Že nemám počítadlo damage. Sakryš, no tak si poslušte, to víte, že jo. Já ho chci. Takhle by to nešlo. No a další, ty jo. Škoda. Jo, to se o něj rozběráš ještě, ne? No, přikraju. Tak si to vyzkoušej, no. Kam? Ty jo, pěknou ránu mi zasadil. Co to má? Jak to byly dvě rány, nebo co? Jo, to jsou goldy, no jo, jsme na test serveru, jasný. Tak je po mně, jasný. Kam je střílet? Kamkoliv, že jo. Jo, ale myslím, že to nebylo tak zlý. Na normálním serveru by toho goldu tolik nelítalo. Takovýhle úhl, kam ho prostřelit? No fakt jedně do té kopule. No uvidíme, no, jestli to bude mít nějaký weak spoty, ale mně se to zdá dobrý. Na devíce mít takovýhle dělo a armor. Já myslím, že s tím bude zábava. No náš tým, koukám. Jsem moc neukázal, to není možný. Takhle nás foukli. No, dobrý. Tak, teď jsme mluvili o těch... No tady to vypadá stejně, ale ty Američani, jestli někdo s nima hrajete, tak... Tady, to je 32, už není taková světlá. Když bych řekl, že ta světlejší barva byla reálnější, Pershing stejně, ale i tak vypadá dobře. A tadyhle ty kamufláže mnohem víc vystouply, jsou mnohem výraznější. No, asi je to tím osvětlením, asi s kamuflážem nic nedělali. No tak fajn, jako ukázali jsme si všechno, nebo ještě to zkusíme. Vždyť je to jedno, jak to pustíme. Tak to ukončíme. Jestli se dostaneme do bitvy, už tam jsme, dobrý. Tak a teď proti sami máme desítky. Prakticky výhradně. Tak to já si asi nabiju héčkou. A zkusíme, jestli se s tím héčkem dá vůbec něco udělat. Nebo je to úplný nesmysl. No, na E-stovku 220 mm penetrace zepředu, no to není dost, no, to... Když nám ten spodní plát dobře ukáže, tak jo, ale jinak to nebude úplně ono. Já to jsem ještě neřekl, že
Tohle dělo je sice stejné jako na těch na tom rámovi a tak, ale nemá možnost goldový munice. No opravdu jenom APčka a Hčka klasický, což mě vůbec nevadí, stejně bych to nekupoval. Ale pokud to berou jako vyvažovací parametr, tak tím líp pro nás, který ty goldy nepoužíváme v těch dělech. Tak nám přidají zase někde jinde. No. Sakra. Včko, Foch, no, VTčko, to jsou hezký destiléry proti nám. Ty nás samozřejmě prostřelili hezky a vydržíme jenom pár sekund. No, na druhou stranu bačat, kdyby tady byl takhle někde průzor, sakra. To Hčko, který mám nabitý, tak to by pro toho bačata byl... to je škody. Já jsem se bál, že mě odjede, tak jsem to tam poslal předčasně. A nedomířil, a to je chyba. To je chyba. To zaměřování je peklo, to jako to musíme nechat. Jasný, to do nás nasolej. Tak to bylo taky zbytečný. Jsem se nechal dvakrát střelit od těho bačata, zbytečně do boku a stejně jsem asi neudělal vůbec nic. Teď už tam nebudeme stát radši bokem a koukneme se, jestli nám to někdo nasvítí. Asi ne. Asi je to úplný nesmysl. A navíc jsem tady za nějakou skálu. No ještě pattern do toho. No pet nad tím Hčkem neprostřelíme, sakra. Ale no tak. Tak tohle nevím, to je zase, to už je horší, jo. To míření je tak dlouhý. Já jsem totiž upřednostnil ventilaci. No, teď si mě tady ukroutí, viď, jasně. Ještě tam má kolegu, desítkovýho. Dobačat, no výborně. Tak kam to šlo? No to snad ne, ale tohle. No tak to už se asi nevystřelíme. Tak tuhle tu bitvu škrtám, ta jako ta se nepovedla. Tady ten, já nevím jak jsem mohl minout, to jako toho tak lízlo, to snad není možný. No tak to dělo na to není. A jak jsem říkal... Jak jsem říkal, jsem tam dal ventilaci, nabiják a dal jsem místo vertikálního stabilizátoru rychlejší zaměřování, protože to dělo má snad 3,5 sekundy. No tak tam to chce. No, a jak je vidět, tak i ty koeficienty toho rozmíření při pohybu věže jsou dost velký. A asi bych tam dal vertikální stabilizátor, nabiják a to zaměřování, protože tohle ne, to bylo, jsme nemohli nic proti těmhle malým středákům, to prostě není možnost zamířit. No, tak to bylo nepovedený, ale přesto bych řekl, že ho budu chtít, sice jsem teprve tady, ale asi na tuhle linii trochu zatlačím. No tak to budou novinky v 9.9, no. Víc toho asi nebude, budou tam nějaký buffy, ale nepodstatných tanků, nějaký prémiový tanky, vylepšení, rychlejší zaměřování a ještě to dali STA1 má taky malinko rychlejší, ne rychlejší zaměřování a menší rozptyl při pohybu podvozku a věže. No a do HD předělali z mých tanků tady 50 stovku, tak se na ní podíváme. No jo, no. A jo, vypadá líp. Vypadá pěkně docela. Taková plastová. Stejně s ní moc nehraju. Tak jo, no, tak příště u ostrýho serveru snad. Tak čau.